Jirka Venclová z opět zdraví z Berlína. My máme po tiskové konferenci Huawei, kde byla představená nová řada Nova. My už jsme si ukazovali Nova Plus a nyní se podíváme na menšího sourozence. Ten nabídne velmi podobnou výbavu, ale jak již z názvu je jasné, tak nabídne menší uhlopříčku. Nyní se dostáváme na 5 palců, ale rozlišení zůstává stejné Full HD. Opět zde máme velice tenké rámečky kolem displeje a já musím říct, že na to, že je to 5-palcový telefon, tak se velice dobře drží a ta ovladatelnost po displeji je opravdu skvělá. Takže Huawei šetřil místem a krásně připravil tento telefon i do menších rukou. Samozřejmě zde vidíte, že já používám tu růžovou variantu, ale máme zde stejně jako u většího sourozence i další barevné varianty, jako je stříbrná, případně zde máme ještě bílou variantu. Pojďme ale zpět k tomu telefonu. I nyní zde máme 3 GB RAM paměti, máme zde 32 GB interního úložiště, 8-jádrový procesor s 2 GHz a baterii, která má kapacitu 3020 mAh, což na 5-palcové zařízení není vůbec špatné. A dokonce si myslím, že bychom mohli s tímto telefonem vydržet 2 dny běžného používání. Jaké jsou ale změny oproti Nova Plus? To zásadní je fotoaparát, který nyní nenabídne optickou stabilizaci, ale na druhou stranu zase nevyčnívá z těla. Má také méně megapixelů, pouze 12, ale to si myslím, že bohatě stačí a rozhodně oceníte ty kompaktní rozměry. Samozřejmě opět zde Huawei nezapomněl na svůj režim krásy, který si můžeme vyzkoušet, můžeme se opět ukázat, kde nyní, když se na sebe podívám, tak můžu si nastavit, jak mě to má hodně zkrášlit. Co je takové celkem podlost, tak Huawei na své tiskové konferenci řeklo, že telefony rozpoznají vaši tvář. Pokud si tedy fotíte selfie například s přáteli, tak telefon automaticky detekuje vaši tvář, vás vylepší a je ne. Takže je to trošku podle, ale budete vypadat mnohem lépe než vaši přátelé. No já jsem si to zkoušel a zase tak dobře nevypadám, no ale to asi nebude tím telefonem. Co k tomuto telefonu ještě dodat? Na ten cenu a dostupnost. Cena by se měla dostat pod 11 000 korun a dostupný bude Huawei Nova již v září. Já vám děkuji za pozornost a budu se těšit u některého z dalších videopohledů, třeba zde z Berlína.